máme. Že chce. Jinak, ty jsi strašně hrbata. Ty se pak zvedeš ze sedla a ty místo, abys takhle fungovala, tak máš to všechno tady nahoře. Jo. Já se na to budu myslet. Hej, vole, to byl moment překvapení, sedem. Tak. To je právě, jak říkám, aby si to mobil si hrvát, pokud tam chceš dopadnout. Vypsáváš toho dobu v tom trestnou, zbytečně. Nad skokem jde vnější, ale dozadu. Tak. Teď Míšo, ramena zpátky. Ramena zpátky, jsi furt před klonu, ona tě furt vytahává. Tak. Šup, mimo bratu, vnější holej.